Pokoj a dobro. Mám pocit, že často podléháme jakémusi obchodnímu duchu, mentalitě, kšeftu i v duchovních věcech. Že Bůh je láska a láska to je milost zdarma daná. Láska se neobchoduje, láska se nedá koupit, láska Boží království nejde vykšeftovat. A Pán Ježíš nám to v evangeliích dost jasně ukázal. A přesto, protože jsme děti tohoto světa, protože to v nás nějak tou narušeností je, tak prostě to znovu a znovu a znovu v nás tak jako se přetavuje do toho obchodního ducha. Takže si pořád to Boží království, pořád tu lásku, pořád ty věci ducha chceme nějak jako zasloužit, koupit nebo nějak vyzískat za něco. Ono to není za něco. Milostí jste spaseni. Boží království je zdarma. Jo? A tak já zkusím o tom něco, co mě tak napadlo. Mě napadlo, že vlastně v tom záleží láska. Ne, že vy jste milovali, ale že Bůh si zamiloval vás. Že Bůh si zamiloval nás. Že On miloval, že to je zdarma daný. Ne za něco, ale zdarma. Za milostí jste spasení. Milost je zdarma daná věc. A teďka jde o to, jestli my ji přijmeme, jestli dovedeme přijmout tuto zdarma danou milost a odpovědět na ní, přijmout ji a odpovědět na ní. A potom, když si osvojíme tu zdarma danou milost, jestli dovolíme Bohu nás milovat, jestli dovedeme ji přijmout a ona v nás přinese svůj užitek, se v rozhostí, zdomácní, tak najednou v nás přinese užitek. Zabydlí se, začne žít v nás. A pak najednou i my začneme milovat, i my začneme být podobní Bohu vlastně. Napodobujte Boha jako jeho milované děti a žijte v lásce, milujte. Že? A najednou už nemiluju jako za něco. Už to není jenom ta odpověď, že on mě miloval, tak já teda taky miluju. Ale najednou, jak je někde, i kdyby nebylo nebe, přece bych miloval tebe. Najednou se to ve mně jako nahodí a už já to dělám jako pro tu lásku samu. Už jsem si jako oblíbil tu mentalitu božskou, tedy zdarma. Už chci být štědrý, už chci být jdi a kdo chce jít za mnou, jak tam říká, jdi, rozdej všechno, co máš, rozdej to chudým a přijď a následuj mě. Dělej to jako já. Jo? Jo? Nebo to následovat Ježíše, jo, dělej, jako napodobovat ho. Že nebeský otec chce na nás zahlednout rysy svého syna. Osvojit si boží, mentalitu božího království. No, už nežijí já, ale žije ve mně Kristus. Jo. Takže aby i v nás nebyl ten obchodní duch. No, a teď je otázka, jestli my to chceme, jestli tomu věříme, jestli jsme ochotní tímhle směrem jít. Jo, a když je v písmu svatým někde takový to usilujte, jo, snažte se vejít těsnou branou, jo, úzká a strmá cesta, jo, tak to neznamená, že musím makat jako teda, je to za něco. Já si musím zasloužit to Boží království, já si to musím odmakat. Jo, což bychom měli tendenci v tom našem obchodním smýšlení a duchu takhle to pochopit, že si to musím zasloužit. Jo, to právě není. Tohle to makání, usilování, snažení se je spíš, že musím bojovat se svou pýchou, se svou leností, s tím starým člověkem v sobě, který musí umřít. Já musím vlastně jakoby přemáhat, ne si zasloužit, koupit, ale já musím vlastně jakoby přemoci toho obchodního ducha právě. Jo? Já musím jakoby bojovat právě s tím zákoníkem v sobě, který právě jako, aby nebyl. Já ho musím přemoci a dozrát k té odvaze to opustit. Už to tak nemít. Jo, proto je rozdej,
Jo, nestarejte se, co budete jíst, jo, nic si sebou neberte na cestu, jo, nestarejte se. Jo, tam je vidět, že tam je jako ne takto obchodně, jo, štědrost, rozdejte, když tě udeří na stav druhou tvář, prostě překonejte v sobě takový to má dáti dál. Překonejte v sobě toho obchodního účetního ducha, ne za něco, ale prostě zdarma, štědrost, blahoslavení, blahoslavenství jsou toho typickou ukázkou. Takže kéž opravdu jako objevíme tu milost zdarma danou a chceme si ji osvojovat, chceme vrůstat do Božího království, kde to funguje jinak. Protože to je to nebudete-li jako děti, který prostě automaticky přijímají u těch rodičů zdarma, ne za něco. Jo? Tak kéž objevujeme milost zdarma danou, přijímáme ji, osvojujeme si mentalitu Božího království, aby jsme nechtěli urputně jak zákonnice a farizové jako vlíst jinýma dveřma do Božího království, které tam vlastně neexistují. Tak ahoj.